pátek 15. dubna se na tachovském zimním stadionu odehrávalo druhé finálové utkání krajské soutěže mužů skupiny A, kdy hokejisté Tachova hostili tým Klabavy. První zápas, který se odehrál na rokycanském zimním stadionu, vyhráli tachovští 8-2, což byl vynikající výsledek pro odvetu, neboť finále soutěže se hraje na dva zápasy. Celkem jednoznačný výsledek se nerodil snadno. Bylo tam velký teplo v tom stadionu a docela se nebruslilo tak, jako se bruslí. To znamená, bylo vidět, že to bylo takový unavenější a z toho padaly i potom takový kuriozní góly, který padlo víc jakoby z naší strany, který jsme dali. My jsme vedli rychle 1-0, pak jsme dostali hned po naší velký chybice na 1-1 a od té doby jsme celou dobu měli hru pod kontrolou, dá se říct, a asi jsme utkání celý ovládli. No. Bylo to takový, ne že úplně vyrovnaný, měli jakoby s náma ochotu nebo schopnost bojovat, ale v těch podmínkách, ve kterých tam bylo a při těch gólech, které padly, byli z toho takový nějaký skeptický. A tak v druhém zápasu bylo jednoznačným cílem dotáhnout finále do vítězného konce. První gól padl ale bohužel do sítě tachovského golmana. Vstup do utkání jsme neměli úplně ideální, oni nás zaskočili tím gólem a cítili šanci a bruslili, makali. Ku podivu se nám podařilo se zpátky dostat do hry, dali jsme nějaký ty góly, ale byly to zbytečný drama. Jako. Ty vyloučení a to se soupeřem, když už vedeme o 2, o 3 góly následně, už musí tam být vidět nějaký rozum a zatím se neprokázal. My jsme si říkali před zápasem, že nesmíme hrát jako před 2 rokama s nimi, kdy jsme první zápas taky vyhráli a druhý jsme do toho špatně vstoupili, což se nám nepovedlo. Dostali jsme první gol taky a tak jsme řekli, že to musíme hodit za hlavu a makat. No. A naše se tam napadalo, dali, trefili se skoro všichni z každé lajny. Konečný výsledek druhého finálového zápasu byl tedy 9-4 pro tachovské. Musím poděkovat všem hráčům i těm, co se nedostali teď do kádru, který byli jenom na lavici, ale za celou sezonu jim chci poděkovat, že makali a udělali všechno pro tým. Sezóny, vítězství v krajské soutěži byl tedy splněn. Co však postup do vyšší soutěže? Ta vyšší soutěž se naposledy hrála někdy zhruba před 8 lety a teď bychom na to chtěli navázat, protože nám dorůstají mladí hráči, ale jak říkám, musíme ten kádr dobře poskládat a uvidíme, jestli se nám to povede. Nevíme zatím, jestli budeme postupovat do vyšší soutěže, protože začneme stavět kádra. Myslím si, že do konce června budeme mít v tomhle tom jasno.